byla stvořena z prachu a tmy. Neodolatelná svůdkyně a ničitelka. Nevěstka démonů, nepřítelkyně lásky. Lilita, noční anděl, přichází v neděli večer. Dnes máme kameru u pana Nováka a vy doma můžete soutěžit mezi sebou. Pravidlům rozumíte? Jistě. Určit název filmu pomocí písniček. Nemáte tahák? Kde bych ho vzal? Tento komplet českých filmových písniček z 60. až 80. let, buď na CDčku nebo na kazetách, je jako tahák dokonalý. Co říkáte? Nic, nic, nic. Začínáme 60. lety. Naschledanou, naschledanou. Zločin v Šantánu. Tak na tenhle film jsem se ulil z odpoledního vyučování. Správně. Jedině Tereza. To byly hity. Taky ten film brzy zakázali. Kdyby tisíc klarinetů. Výborně. A půjdeme na 70. léta. Saxáno. Kniha vázaný v kůži. Saxáno. Dívka na koštěti. To se nedá zapomenout. Tehdy jsem dostal poprvé pusu. A bod pro vás. Prozrať mi můj pane vážený. Noc na Karlštejně. Tu frontu, co se musel vystát. Na další film nebyl menší. Severní vítr je krutý. Na vrchní prchni jsem byl nejmín třikrát. Já viděl všechno. Opravdu? Není nutno, aby bylo přímo veselo. Ale ne. Asi jste mě dostali. Byli to tři veterány. Chyběla mi jistota. A vy, když si objednáte perličky filmového plátna, nezaváháte. Budete mít ojedinělý album 71 nejhezčích českých filmových písniček z posledních 30 let. Tak tohle jsem měl mít. Je to album i vašich vzpomínek. Nechte se pozvat do pozemského ráje. A co láska? Sledujte životní příběh krásné Emy, královny jižních moří. Vždycky podnikavá dáma. Všichni máme Emě za co děkovat. V pondělí dopoledne. Začínám mít tyhle lidi rád. Chci pro ně něco udělat. V pondělí vám opět nabídneme anglický fotbal. V Birminghamu se na stadionu, který tak svědčil naší reprezentaci při čtvrtfinále mistrovství Evropy, utká domácí Aston Villa z 19 zápasů po sobě neporaženým londýnským Wimbledonem. Utkání můžete sledovat od 16 hodin 45 minut. Teď, když vím, jaké to je, už to nikdy neudělám. Já ti slibuju, že k tomu už nebudeš mít důvod. Ještě to neskončilo, Bobby Ewingo. Velké usmíření i velká pomsta. Jsi skvělý otec, ale jako manžel si mizer. Budeš stejný jako já. Uvidíte v Dallasu v pondělí večer. Je ten film dlouhý? Bude tak dlouhý, jak budeme chtít my. Šňupněte si, chlapče. Oni nás okradli. Ve světě drogových mafií nic neobvyklého. A nechybí ani násilí. Poručík Kožak musí jít až do těch nejchoulostivějších podrobností a odpovědět spoustu zásadních otázek. Pondělí večer. Když vyloučíme kokain jako motiv k vraždě, co nám zbyde? Mnozí staří, postižení nebo bezmocní lidé žijí v ústavech sociální péče a jejich zdravotní stav jim nedovoluje postarat se o svou osobní hygienu. Potřebují papírové pleny na jedno použití. Pojišťovna pleny odmítá hradit, ale ústavy ani rodiny pacientů na tyto prostředky nemají peníze. Existuje způsob, jak zajistit, aby tito lidé prožili zbytek svého života v důstojných podmínkách. Dívejte se v pondělí na občanské judo ve 22 hodin a 15 minut. Jsem chirurg. Dejte mi to světlo, prosím. Když ho hned nedostanu ven, umře. I takhle složité situace řeší chirurgové z Chicago Hope. Je potřeba to dosvědčit. Kdy se to rozhodne? Nechci u té transplantace být. Vy jste skoro umřel. To by bylo lepší. Zašílel jste! Sledujte v pondělí večer. We'll be right back.
Thank you.